Čaros, chlapci, ako se to žijete? Takže, cich mistře, já tě tady vítám u tohle novýho videa. Máme tady další díl z renovace Case. V předešlém díle jste viděli, jak jsme se jak jsem se snažil nalakovat blatníky. Musím říct, že barva se nám pěkně slila. Je to všude relativně pěkně rovnoměrně. Na kameře to vypadá velice hezky, leskne se to všechno, jo. Ale nevím, jestli to bude dobře vidět, tak možná, že jo. Tak je tam vidět, že to je prostě takový, nevím, je to takový pomeranč, jo, ale přičemž tam barvy je dost, tak nevím teda, nejsem odborník přes plasty. Opravdu nevím, jak se ty plasty stříkají, takže někde jsem třeba udělal chybu, nebo ještě by tam měl přijít nějaký základ, nevím, těžko říct. Každopádně je to zkouška, je to věc, která mě posunula o trošku dál. Příště si na ty plasty dám ještě větší, pokud bych lakoval plasty, tak si na ně dám ještě větší pozor. Pokusím se to ještě víc naštudovat, jak ty plasty pořádně lakovat. Jinak to vypadá vcelku pěkně, povedlo se to. Máme tady kapotu, tu jsem zkoušel mimo, takže ta kapota teda vyšla úplně stejně. Všechno to vypadá poměrně pěkně, aspoň teda z dálky. Já říkám, když k tomu člověk přijde, tak si všimne těch nedostatků a tak dál. Ale zase na jednu stranu je to starší traktor. Jak říkám, je to renovace tak, aby ten traktor k něčemu vypadal, aby nedělal ostudu. Takže to je jenom tak shrnutí minulého dílu. Ještě než se vrhneme na dnešní plán, tak bych chtěl poděkovat, že koukáte na moje videa. Dosáhli jsme hranici 5000 odběratelů, což je strašně fajn, já vám za to děkuju. A pokud vás tyhle ty série baví a chcete víc videí, tak určitě mě nezapomeňte podpořit odběrem. Moc si toho vážím, moc to pro mě znamená. Dnešní plán bude, chtěl bych trošičku zrenovovat tyhle ty disky. Vypadá to hrozně, už je to takový ošmirglovaný celý, nevypadá to úplně zrovna hezky. Když už jsem se do toho tak pracně dal, tak si říkám, tak do toho půjdu s vervou a pokusím se tady udělat i ty disky, aby k něčemu trochu vypadaly, protože jak můžete vidět, tak je to hrozný, nebo není to hrozný, prostě to odpovídá tomu stáří. Jak říkám, zase zub času se nám tady na tom podepsal a my s tím chceme něco udělat. Takže nejprve si to očistím hadrem, aby tam nebyl nějaký bordel povrchový, čili nějaký bláto a tak dále, tak to se pokusím očistit hadrem. Je to teda omytý, ale bude tam určitě někde ještě, bude třeba nějaký prach a tak dále, takže to určitě potřebujeme dát pryč a pak začneme brousit. Uvidíme, jak to bude, já se budu hlásit, jakmile to budu mít čistý a začnu odbrušovat. Kolo vyčištěný, vibrační bruska připravená, když to nepůjde vibrační bruskou, tak ho bude muset přijít ruka, nebo se tady to udělat všechno teplejma. Tak uvidíme, jdem na to. Vzal jsem si na to 120, jako je asi nejideálnější. No a pojedu. Uvidím, jestli to nebude chtít i třeba něco slabšího. Jestli to nebude chtít nějakou 140, 150, jestli tohle není moc hrubý, uvidíme. Zkusím ještě ten druhý a uvidíme dál. Tak, mám první kolo jakž takž trochu obroušený. No, nejde to úplně ideálně, protože ty hrany jsou tady takový šelijaký, ale jen jsem zprvu chtěl říct, že já to vždycky dělám tak, že to jen tak nahrubo to vemu, ale nechci, aby tam byly hrubý škrábance, takže teď momentálně to beru nějakou 150, tuším. Ano, 150. Nechci, aby to bylo hrubý, aby tam byly nějaký hrubý škrábance, protože pak to tak nejde dobře. A hlavně to
pak to, pokud by tam byly hrubý škrábance, tak to nevypadá dobře. Já tady budu ještě stříkat základ. A ten základ by nám měl hlavně vyplnit tyhle ty už tam, kde není barva, už je to železo na železo. Takže proto tam budeme dávat základ, takže zde stačí jenom to tak lehce obrousit, odmastit, aby se nám ta barva, ten základ, tam hlavně chytnul. Ten základ bude, na něm budeme stavit. Jakmile už budeme mít ten základ hotový, tak pokud se to nebude někde zdát, tak se to může ošmirglovat. Ještě to trochu vzít opravdu něčím jemným, nějakou 200, 240, 320, jen tak to zahladit. Uvidíme, jak to pak po tom základu bude vypadat. Každopádně chtěl jsem říct, že tady nám hlavním soškou, na co se zaměříme, tak na to, aby jsme to měli dobře očištěný a všude jsme to měli tak, jakž takž, nemusí, samozřejmě jsou to disky, jo. Nebude to vždycky nejlepší, ale všude, aby se to narušil ten povrch a lepší se do toho vsákla ta barva. Tak, já jdu na další kus. Tady už máme, tady už to je veliký, takže tady už to nepůjde tak dobře, už se na tom bude muset strávit nějakou chvilku. Tak já jdu na to. Obrousil. Dá se to, je to pracný, člověk tady v tom musí klečet, je to takový, no, žádná sláva, žádná automatizace, ale tak dá se. Nějak to tak vypadá, je to tak trochu jako, ten povrch je zdrsněný a uvidíme, snad se nám tam na to ta barva chytne. Nadu na druhou stranu, no, už mi zbývá pouze dvě kolesa, to menší jde o poznání, už jak to velký, ačkoliv se to nezdá, tak jak tohle je malý, tak mezi těma šroubama, tak je to docela prekérka dělat, to takový nepřítel, takový nic moc. Mezi těma šroubama je to fakt na prd. Ptáte se, proč jsem to nechtěl, třeba proč si tu kolu nesundáš, šlo by ti to daleko líp, pravda, ale zas na jednu stranu sundá všechny čtyři kola, na to, abych je všechny nastříkal, na to tady ten traktor, nemám ho na co dát, jo. Jako po jednom, kdybych sundal předek, kdybych sundal zadek, jo, ale zase já tolika to řešit nechci to tady dělat, jak říkám, dělám to fakt jenom, aby to bylo na voko, aby ten traktor nějak vypadal. Neříkám, asi by to bylo nejlepší, mohl bych ty disky nastříkat i z druhé strany, ale já chci, jak už jsem upomínal, udělat ten traktor hlavně, aby byl na pohledovou stránku pěkný, hezký, aby se líbil. Tak jo. Jdem na to. This time it's not about escaping. We don't feel like it.
Superpower.